Čaute, chtěl bych vám moc poděkovat. Už 630 lidí přispělo na jakoukoliv dobročinnou sbírku nebo charitu. A za to dostali ode mě online Double Academy. Akce stále platí do konce měsíce. Můžete přispět na jakoukoliv dobročinnou sbírku, jakoukoliv charitu. Já doporučuji Donio, že mi to přijde pro mě osobně takové nejpřehlednější, ale pokud přispějete na jakoukoliv jinou sbírku a pošlete na e-mail vanoce@marcusxdouble.cz důkaz potvrzení, že jste skutečně přispěli na jakoukoliv charitu, tak do konce měsíce máte ode mě online Double Academy zdarma plus e-book, double zdarma plus e-book 8 motivačních pravidel, že měsíc prosinec je měsícem dobrých skutků a chci tím šířit tu myšlenku, že buď úspěšný, buď bohatý, abys mohl ostatní inspirovat, pozvedávat a dělat dobré věci, protože účel bohatství je mít dostatečné množství prostředků, abys mohl za prvé následovat svoje sny a za druhé přinášet něco dobrého společnosti, popřípadně podporovat dobré projekty, protože peníze jsou dobrá věc, nebo respektive dobrá špatná podle toho, jak je používáš a využíváš. Ale určitě jsou dobrá potřebná věc pro lidi, kteří chcou dělat velké věci.